offside. No ale ne, rozhodčí nechává výhodu. Tak to je hodně zvláštní. A na led padl nějaký hadr. A do prázdné brány Pečetí Kraus, tak to byl hodně divný konec. Černoch se dotkl puku, ten moment se měl pískat offside. A prostě jednoznačně Kanaďané nehráli. No ale teď se s tím, jako co teď s tím dělají? No, offside se nedá vrátit. To je prostě věc posouzení. Novotný, jeho rána, která je zdvižená vysoko nad ochranou síť. Ten kotouč přeletěl až do restaurace ve druhém patře. Doufám, že nikomu nespadl do talíře. Skvělá střela! Tak se nakonec povedlo tohle střídání čtvrté české formace a koukal. Bohužel ale neuznaný gol, protože rozhodčí naznačuje, že Koukal byl v brankovišti. Tak na to jsem opravdu hodně zvědavý, protože Petr Koukal ano, mířil do toho správného prostoru, kde cloní, kde se tečuje. Ale že by nějak vadil kanadskému golmanovi to ze hry, jako z tohohle pohledu ze zora jsem si nevšiml, tak pojďme celou akci sledovat. Tady ta střela za Ďuliček, která skončila u Michala Jordána. Já ani tam, omylem, já tam ani problém omylem. Nevidím. Ani ne. Omylem. Ani omylem. Ne. Nechápu. Tak tady si myslím, že se rozhodčí upískl, že viděl něco, co neviděl nikdo jiný na tomhle stadionu. Eklat. Raso. Bokoun znovu zastavuje, ale teď ho Perry atakoval za bránou a prázdná branka a gól platí, tak to je neuvěřitelné. Šarvátka za naší bránou. Poté, co tam byl Bokoun atakován a Bern se pustil do klepiše. To byl ale jednoznačný faul na Tomáše Bokouna. Tak tohle je trošku zvláštní. Bokoun zastavoval puk za bránou, byl atakován. Ale rozhodčí zůstali v klidu, jenom ukázali na branku ve chvíli, kdy do ní Kanaďané zcela snadno dopravili kotouč. Publikum bučí, hvízdá, píská. Myslím, že vaše pocity doma jsou podobné. Na tož na brankáře. Klepiš tam šel okamžitě srovnat účty a stal se terčem pro Bernce, který šel zase svému spoluhráči na pomoc. Brankář nemá být lovnou zvěří, i pokud opustí brankoviště a snaží se rozehrát. Tak to říkají pravidla a jejich výklad. Je, ale to stejně nehraje žádnou roli. Tady ještě jednou celý podívejte souboj. Podívejte se, o co tam Smithovi teď jde. A ještě a zase bude sekat do Fischera. To tam stojí úplně v klidu. Tohle není hokej. Tak tam přijel Heatley a ten teprve Fischera poslal na led. Tak to bylo dost trapné počínání kanadského kapitána.